Tak. Super. Jsme po jídle s Kačenkou, veď Kači. Kačenka nakonec jedla bramborovou kaši ze včera a k tomu si jedla párečky, viď? Ano, malinký takový. To jsou takový ty dragos, malinký párečky. A nyní se aktivně pustila do úlohy, viď? Ano. Ano, Kačka má dvě úlohy dneska. Jednu z dojíč z němčiny. To je mega lehký, se naučit gedich, jako básničku. Básničku o Schneemannovi, to znamená o Sněhulákovi. A k tomu teďka momentálně zrovna maluje obrázek. Ano. A potom teda ještě máš jednu úlohu asi z matematiky, viď? Ano, a to je taková jedna stránka prostě ve cvičebnici, jenom prostě doplňovat, takže jako to nic těžkého není, naštěstí. Viď? A potom vlastně ještě musíme jít dneska na trénink. Trénink má Kačenka teda od 16 hodin, od 4, viď? Ano, a pak půjdeme možná ještě ven. No, s Péťou na fotbále, no. Ale musíme se s ním domluvit, jestli bude chtít, viď? Protože Péťa dneska v noci už odjíždí a Kačenku vidí poslední den dneska zase, viď? Než zase znova přijede. Tak, my jsme koupili včera v Kauflandu nový pastelky. Jsou jako pěkný. Ty jsou opravdu pěkný, jsou to takový ty tlustý pastelky. Kolik jich je vůbec? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13? Ne, to jsem počítala. 12. A jinak Kačenka používá už teda pero ve škole. My už jsme koupili loni teda pero. Jsme si mysleli, že už budeme potřebovat loni. A jinak teda máme tady už i zmizík, jsme koupili. A tohle jsou ty přepisovací pera, takový ty propisky, jakoby. Nebo takový ty. Máte s tou gumou tady. To ještě teda samozřejmě si nepíšou ve škole, ale už to taky musí používat, viď? Ano. Kačenka si tady třeba vypisuje v úlohách, tady si třeba píše růžově, viď? Tady zase modře. Tady modře. To taky modře. To si psala třeba zrovna pérem, viď? A tohle je psáno vlastně tou, s tím přepisovacím. Ano. A tady koukám, že Dienstag 23. budete mít Lernkontrolle Deutsch. A pak? Lesen. A my tomu 21.3. mathe test. No nazdárek, víš? Co? Jo. Takže doufám, že bude jednička, aby se dostala tuč nějaká, ne? Jo. A my budeme znovu dělat takový ty lístky, kde se to seč, jako že se to bude číst a pak otočíš stránku a se, jako jsem měla poslední ten test. Jo, takový ten dlouhý test. To je velice dojčno. Tady vlastně máme matiku úlohu, tu Kačenka už začala ve škole, tohle to první cvičení. Tady je druhé cvičení, vlastně poskakovat po 5 a po 10. Třetí cvičení A, B, C, D, tady vlastně vidíte, ještě jo, ještě D, E, F, ještě teda tady počítáme, no prostě, viď? Jo. A ten Sněhulákovi, tomu Sněhulákovi upadly už ruce. Je to opravdu pěkný, ale já jsem ještě chtěla zmínit jednu věc. Kačenka má zítra vyučování trošku upravený, protože zítra se nebudete učit celý den, viď? Protože půjdete do města, budete uklízet. Uklízet město, budete sbírat odpadky, viď? Ano, a my možná půjdeme na Spielplatz. A máte si sebou teda vzít co? Řekni dětem. Jídlo a pití a věci na to sbírání. Takže Kačenka si vezme takovou tu hůlku, viď? Kterou se sbírají ty odpadky, viď? Ano, pak si vemu ještě můj teplou vestu, nebo vestu. Tu vestičku, to je taková ta výstražná vestička, viď? Aby vás nějaký auto nesrazilo, abyste byli dobře vidět. No. Kyblík nemáme, ale ten si vemu od učitelky. Kyblíček si brát teda nebudeš, viď, odsaď, ale... Ale rukavice, ty potřebujeme taky. Ale ty rukavice budete dostávat, zlato, kde to tam bylo napsat na tom papíru. Ano. My vás samozřejmě ještě vememe sebou k přípravě těchto věcí, protože dneska to budeme připravovat, takže víš. Ano, dneska. A vemu si malinký baťůžek třeba. Tam se to všechno dá. Jinak může samozřejmě také i dospělej doprovodit děti a může taky vlastně uklízet. A jinak město bude vyplácet za každého žáka i dospělého škole 4 eura. Já tady vlastně mám lísteček, tak to znamená čtu. Jo. Počkej.
že už květou roste. O, to je hezký. A co tady ta ovečka? To je ta mráčková ovečka. No, to je krásný. To je škoda, že to není Einhorn, viď? Einhorn! Jsi měla udělat Einhorna, viď? A tady nic není, Einhorn. No, už je to ovce, jako, ale... Je to Einhorn. To je ovce Einhorn. Tak, máme hotovo. Tak a jdeme na matiku, jo? Takže Kačenka se právě pustila do vypracování matematiky. Co ten počítač tady puštěný? No, já si ho vždycky pouštím u matiky. To se ti dobře dělá? Jo. No, přikravále Kačenka nejlépe pracuje. Takže tuhle stránku, číslo 30, vypracujeme, viď? A já jdu zatím pověsit prádlo, jo? Ano, ještě vám něco řeknu, já to na chvilku stupnu. Dneska ve škole mě tekla krev z nosu, kde jsem se vysprkala. Mm-hmm. To máš asi málo vitaminu D, víš? Jo. Já ti tady dám kapičky na posílení imunity. Ten čáp, jak zvedá tu činku, to je, aby si byla co nejzdravější na světě, jo? Patba, tak potom si je vemeš, ale až když to děláš úkol, ok? Můžeš si je sama nakapat, jo? To je jenom, to není jakoby medicínka toto, kači, to je jenom tak skytiček, takovej odvar, jo, takovej jakoby lék skytiček, to není jako chemie, jo? A ještě něco, jedna z mojí třídy se jmenuje Samira, ta sedí i vedle mě, jo, a jí se tyhle ty stránky, ne všechny, jen tyhle ty dvě stránky ulomily, že už v tom nebyly. No, to zůstane. Tak a co pak říkala Frau Vét na to? Ona to ještě neukázala. Ok, takže pracuj a já jdu pověsit prádlo, jo? Ano, pracuj, jo. Takže, tady mi dáme prádlo, já jsem brala bílý dneska. No protože Pétě dneska odjíždí, tak mu to musím dát teda natopení ty jeho věci, aby mu to ještě uschlo. A já asi už ani netopím, takže nevím, jestli mu to teda uschne. Takže ještě jsem nestihla pověsit prádlo. A Terinka už se zbudila, viď? No, už je uplakaná. Ano. A to čím, jako, tady máte příklady napsané, kolik to je. Já si to vždycky otočím a pak si třeba dám. Počkej, vidíte to chvíličku, ať můžu dotáčet. Takhle, no. Takže, Kačenka totiž už úlohu udělala, viď? Ano. A nyní se učíš násobilku. Násobilku. Koukejte, a já to dělám tak, že... Tady máte už ty příklady vypsané. Všude. Mm, to je doplněný výsledky, viď? A tady vzadu ne. Tak já je tam dopíšu. Třeba 1x1=1. Pak se kouknu. Je to správně. Super, no. Tuto destičku, tu jsme koupili v Čechách, tak děti budou asi znát. Ani nevím, jestli tady v Německu pak prodávají tu samou nebo nějakou jinou pomůcku, viď? Ano. Mm-hmm. A jinak Kačenka už to teda udělala, bylo to těžký? No, když máš na posílu tuhle tu kartičku, tak je to dobrý, jo, a když máte pustý tablet, tak je to taky dobrý. Tak se ještě půl, já jdu tady zcela tvíčko, jo? Ano, a Tereska? Dáš mi senku? Ok. Ano, ty mi taky dáš pusinku? A tomu taky? Dám to tebe. No, jsou to prostě sísní, no. Veď. Jo. A jak mi to zpíváš teda? To ku ženu i dole fes, dole fes. Ku ženu i dole fes, že ani in buš i zjeli zohaj. Ku ženu i dole. Proč, dobroč, poca. Tak právě mě volali ze školky, z Kindergarten Niedereich, kam chodila Kačenka, že Teresku přijali do té školičky, to my už ale víme, to už nám volala paní ředitelka před 3 dny, takže to už jakoby víme, ale teďka už vím, která ta učitelka ji bude mít. A jo, já vím, nějaký Frau Schwer. Frau Schwer, a která to je? To je taková, myslím, že má kudrnatý vlasy. A má je černý nebo hnědý. A je to taková ta silná hodně, jak je v té školce, v těch jesličkách? Já ani nevím, podíváme se na internet, možná si najdeme. No to je jedno, tak já jsem jako z toho fakt jako nadšená, protože Tereska jako miluje děti.
Takže doufám, že se zvykne i na paní učitelku a že bude do školky chodit ráda. Ona vlastně začne chodit jakoby do jesliček, kde bude rok, a pak automaticky vlastně přechází do té školičky, kam chodila Kačenka. To je vlastně propojený, v jednom křídle jsou jesle a v druhém v tom křídle jsou školkový dětičky, viď? Ano, školky. Ano. Takže se na to moc těšíme. Já jsem si domluvila termín na čtvrtek 22. na odpoledne, v 15.30 tam jdu, takže jsem zvědavá, co a jak mi řekne paní učitelka. Prostě od 1. května Tereska nastupuje. Já mám teda samozřejmě v plánu ji nechávat zpočátku jenom na chvilku, postupně to vlastně zvyšovat, až se dopracujeme, aby se jí líbilo prostě. Takže uvidíme. A já hlavně budu mít, přátelé, mnohem více času na stříhání, viď? A že vyjdou víc videí. Bude vycházet pravidelně, budeme vydávat pravidelnější videa. Protože já vlastně tu dobu, co bude Tereska a Kačenka ve školce a ve škole, můžu v klidu stříhat. A potom odpoledne se můžeme věnovat vlastně navzájem sobě, můžeme přitom natáčet, viď? Nebo jít ven a venku natáčet. Strašný trénink. Jako dneska je hezký den a já mám ten nejhloupější trénink na světě. Ale zase, kdyby si neměla trénink, tak by si byla levá a nic by si nevěděla. No. Každý správný kluk i holka chodí někam trénovat, aby byli fit, viď? Zdraví, šikovní a něco uměli. A kam chodí Lana? Lana? Nevím, to se musí zeptat její maminky. Já vím. Kam pak? Tereska taky bude chodit. Teresku chci přihlásit na tancování. To je taková jako muzika, takový kroužek, kde se nejen tancuje, ale i hraje na hudební nástroje. Ale ještě teďka počkáme chvíličku. Ano! Ještě chvíličku počkáme. Maminka zjistí, jak to bude v té školce přesně. A pak teda jestli to bude místo taky, jako tam na tom tancování. Ano, to je mateř. Já jsem Matýsek a Tereska mě utrhla řasy. Nemám vůbec žádný. Co je? Co se stalo? Kači. Jsem praštila do oka? Nebo do nosu? Kačko, Kačka se radila řeč. A motivaci. Tak to, přátelé, vidíte, u nás je to samý úraz, takže Kačenka má poslední dobou smůlu, jako jo. Minulej pátek nemohla jít na trénink, protože ve čtvrtek si narazila kostrč, jako jo, spadla na kostrč. No, takže v pátek nešla a v pondělí málem nešla taky, to jsme šli, ale, protože v neděli si skřípla palec do dveří, jako jo. A dneska, co jsi si udělala? A dneska si málem vyrazila oko jako kočárem, madlem, jo. Takže jako, co vy na to? Taky máte takový období, kdy se neustále neustále o něco boucháte a tak dále. No jako není to jednoduché prostě. Protože Kačenka všechno rychle, viď? A pak to takhle je. Viď, Tereska? Ty si jen takhle dala na sebe. Ty tu máš jako komín, viď, se stavebnice. Dívejte se na to. Oni leží jako na sobě. Ano, a tady leží Matýsek. Kamarád. Tak Kačenka vám ještě chce ukázat jednu zajímavost, co Kačenka vyrábí, jako, nebo co si Kačenka vyrobila. Tak. Nejdříve to byla teda čokoláda. Ta čokoláda vypadala jako takhle, jsou taky plátky čokoládový, no. A Kačenka měla dlouhou chvíli, tak si udělala pantofle. Ano. Kačenko, vyzkoušej si je na nohu, musíš si teda sundat ponožku, že? Protože jsou žabky. Kačenka teda vyrobila trošku menší velikost, protože měla moc krátkou tu krabičku od čokolády. Takže bohužel pata je holá, ale jako zajímavý nápad, že? Ale zajímavý nápad je druhá. Jo, ty už máš nový vyrobený. Tak, Kačenka už si je nasadila, ty svoje pantofle, jak vidíte, jedna růžová, druhá modrorůžová. Ano, a jsou vyrobeny teda z krabiček od čokolád, od kočičích jazyčků. Ano, tady je zadní strana kočičích jazyčků, to je přední strana kočičích jazyčků. No je to prostě bombastik, a tady máme ty. My jsme původně chtěli udělat videjko na ty pantofle, viď? Jak si je můžete vyrobit, tak kdybyste o to měli zájem, tak samozřejmě Kačenka je stará vyrábnice, viď? Ta miluje básten, viď? Ano, a dneska jsme ve škole měli kunstunterricht. No, kunst znamená co? Výtvarnou činnost nebo pracovní činnost, viď? Takovou. Umění prostě, no. Takže tak.
Takže takovýhle pantofličky si samozřejmě můžete vyrobit, no. Ale musíte v létě nosit normální kroksy. Akorát, že možná trošku kloužou, ne? Ku ženu i dole fes, dole fes. Ku ženu i dole fes, že ani in buš i au, zorej. Ku ženu i dole fes, dole fes. Ku ženu i dole fes, dole fes. Ku ženu i dole fes, že ani in buš i jen zorej. Ku ženu i dole fes. Kočárek můj. Baby born v koši. Hned? Pozor, pomalu. Pomalu. Tak Kačíku, takže se na to uklidíme a jdeme na trénink. Máme skoro půl čtvrtý a o čtyři skočení má trénink. Ve tři čtvrtě musíme vyrazit, jo? Takže odšroubovat. Asi na to fenu. Ano, já jsem si teda koukla teďka na dávkování, takže Kačenka si veme 10 kapiček, přibližně jako. Od jednoho roka do 18 let se bude 10 kapek. 1, 2, 3, 4. Imunita vám pomáhá k tomu, abyste nebyli nemocní. To víš? Nus. Fakt? Pokud asi líznu. Mňam, ty jsou dobrý. Děti prostě mají takový zvláštní chuťový buňky. Tebe to fakt nechutná? Pálí to. Takový pepr mi to víno. My jsme teda vyrazili, už jsme venku. V Pétě s Kačenkou šli napřed, jen jsou na prolejzačkách. A máme trošku zpoždění. Za 2 minuty Kačce začíná trénink. Takže trošku sklus. Pojďte, jdeme. Auto máme zaparkované opět na velkém parkovišti. Jak jsem minule zmínila, před barákem máme rozkopáno, dělají novou silnici. Takže musíme každý den několikrát k autu chodit takový to kus. Kačenko, teďka opatrně přes tu silnici, jo? Ještě ne. Otevřeme náš nový stroj. Ano. Dáčia. Dáčia stojí tady. Už je to odemčení. Takže jak vidíte, Teresku se musela dát ještě do vajíčka autosedačky, poněvadž bohužel tam to se mi nepodařilo narychle odpoutat. Kačenka vyráží na trénink, Péťa jede taky. Tak co, Beruško, jak se ti to líbilo? V té autosedačce? Co? No hezká, viď? Tereska se sem teda ještě vejde, ona i váhově ještě v pořádku, protože ta autosedačka je vlastně do 15 kg, tu ten malý kočárek. Ty jsi teďka jako Matýsek, viď? Matýsek mě teďka jezdí, no. Akorát jsem jí teda zuli botičky, aby neušpinila tu sedačku tady. A Péťa už dorazil teda s košíkem. A jo, piny. To je sluníčko, viď, ty bláho. Já vemu botičky. Budeš to, viď, no, levou na pravou. My už jsme to jednou obuli, viď, a obráceně. Tak já jsem úplně zapomněla pro vás natáčet, takže my už máme teda zaplaceno, platili jsme téměř 40 euro za nic teda, samozřejmě jak jinak, že jo. Tereska teda už jí jednu housku, teda, tak ta jedna stojí teda 25 centů, tak to nebyla ta hlavní položka, myslím. Takže máme tady takhle pár věcí, 2 igletové tašky, protože svý tašky jsme si taky zapomněli, takže jako tak, aby toho nebylo málo. Šetříme životní prostředí. Tak, igelit jsme si koupili. Který se bude rozkládat přes 50 let. Kolik? 50 let. 50 let se rozkládá prý igelit, no tak. No, na to dáme pozor. Můžete napsat dokumentář, že tak dlouho se to bude rozkládat. Tak. Už nám volili teda z táboru. My jdeme vracet teda auto, které jsme teda zaparkovali toho bezpracováme tučeního. A já to teda jdu zaplatit. Peťa tady počká s Tereskou. Nakonec jsem platila 730 asi jedna. Se na to přesně podívám. A můžeme vyrazit. Tak,
My jsme tady ještě na hrazdě s Kačenkou, jsme se zastavili po tréninku. Kačka mi chtěla něco ukázat. Jo, ale to je moc. Jako, já jsem vám chtěla ukázat, koukejte. A tohle, to musí být širší, moje nohy se tam ani nevejdou. Aha, tak se to vykašlej, tak udělej to, aspoň, že jsme tady. Kačka vám chtěla ukázat jeden cvik. Já se příští trénink s tebou můžu jít podělat trénink. To je něco vyzkoušet, třeba to. Koukej, takhle jste měli se rozhoupat, sem objedat nohy, pak takhle zazadu, pak se s rukama prostě. To už umím. Tak to ani nechci tady ukazovat. To musíš dělat na žíněnkou po tebe. Jsi si udělala lodičku, aby si měla pohodlíčko. Jinak si dala medvídkový salám, housku a Oreo. A kolu. A kolu. A Terezička je tady na nočníčku. A tohle si taky houstičku, viď? Co? A vysmrkáme nosík, jo? Tak je už po 11:15, takže my vyrážíme. Takže moje milí, už je 12 hodin a já teda vyjíždím, aby Petr nemusel nést těžkou tašku, až jsem na to velké parkoviště. Tak jsem se rozhodla, že ho vyzvednu u toho staveniště. Takže jdeme na to. Dobrý, dobrý. Ale jsou tam nějaký lidi? Jo. Vidíš to? Vy zastávce? Já jo, to je. Takže moji milí, my se s váma chceme skoro rozloučit, protože my jsme dorazili na místo určení. Už jsme tady. Tady na štrasburském autobusovém nádraží. Ano, přesně tak. Nebude to jednoduchý. No, rozhodně ne. Malý baťůžek k tomu. Se svačinou. No. Rázíme. Nechce se mi. To bude. Jsem ještě chtěla takhle ukázat tu architekturu dokola. Jaký to tady je? To je teda nádraží tady. Vidíte. Tamhle vzadu je tramvaj. A tady na té straně teda je řeka, že? A co jiného než Rýn?